Pozvání do studia Ponte Reports přijal projektový manažer vzdělávacího centra Genézia Pavel Staněk. Ahoj Pavle. Ahoj. Řekla jsem to správně vzdělávací centrum Genézia. Ano. Vy působíte v Mostě od roku 2004. Na co se zaměřujete? Tak my se zaměřujeme na vzdělávání, že jsme vzdělávací centrum. Vlastně od roku 20, 2004, jak si správně řekla, jsme realizovali spoustu projektů pro širokou cílovou skupinu ať už vzdělávací projekty pro nezaměstnané. dělali jsme projekty pro seniory, dělali jsme vzdělávání pro klienty ústavu sociální péče, dělali jsme v poslední době projekty pro pedagogy a žáky a studenty. Jsou to v úvozovkách dobrovolné projekty v tom smyslu ti lidé, kteří se přihlásí do těch projektů, tak jsou tam dobrovolně tak samozřejmě jinak by to jako nedávalo smysl. Cílem našich projektů je něco těm lidem té cílové skupině přinést, o něco je obohatit, aby získali z těch projektů vědomosti, aktualizovali si svoje vědomosti, znalosti, dovednosti prakticky. Takže my to děláme jakoby pro ty lidi, pro tu cílovou skupinu. Vy působíte především na Mostecku a v okolí. Mají lidé na Mostecku, bez ohledu na to, jaké té skupiny se to týká, mají zájem o vzdělávání? Tak určitě. My jsme, my jsme vlastně v posledních letech dělali například pro Mostecké základní školy inkluzi celou, takže Mostecké základní školy nás určitě budou mít povědomí. Takže ty naše aktivity směrem k ním byly u mě určitě přínosné. My tady už vidíme na obrazovce i za mnou. Týká se to vašeho nejnovějšího projektu, který se jmenuje Educentrum pro ženy 50, plus na Mostecku a Chomutovsku. Je to tedy projekt pro vzdělávání nebo vzdělávací projekt pro ženy 50. Plus. Ano. Pro jaké ženy to je, krom toho, že to je 50, plus. pro zaměstnané, pro nezaměstnané? Ministerstvo práce a sociálních věcí se rozhodlo v tomto novém projektovém období podpořit právě ty ženy, které pracují. V minulosti tomu tak nebylo, nebo bylo, ale ten větší důraz se kladl na ty nezaměstnané, ale v současné době ministerstvo chce podpořit právě pracující ženy, aby vlastně neodcházely do předčasných důchodů, aby zůstávaly na tom trhu práce co nejdéle. Takže ten náš projekt se zaměřuje tady na tu cílovou skupinu, to znamená, jsou to, musí to být pracující ženy, musí být ve věku 50 a více, říkáme, a musí mít minimálně středoškolské vzdělání. Tak teď mi nejsi žena a ještě nejsi 50 plus, ale určitě si se s takovými ženami seznámil, poznal si takové ženy určitě i v rámci tohoto projektu, který se rozjíždí. Tak mi vysvětli, proč by žena, která je 50 plus, je nějakým způsobem vzdělaná, je zaměstnaná. Proč by se měla chtít ještě dál vzdělávat? Protože se řekne: Chodím do práce, mám tu domácnost, proč ještě budu ztrácet čas nějakým vzděláváním? No, uh, jaké tam jsou ty výhody, ty plusy? Proč? Ta, ta, ten, ta skladba našich aktivit v tom našem projektu, No, my se snažíme ty aktivity zaměřit tak, aby to pro tu ženu pracující nebyla zátěž, nebo aby ta zátěž byla úplně prostě minimální. Zároveň chceme, aby, ty říkáš vzdělávací aktivity, ale my bychom rádi, aby to bylo spíš setkávání poradenství, aby ty ženy i sami si řekly, co je zajímá, co je aktuálně trápí, co by se chtěli dozvědět, jakým směrem by se chtěli ty, ty svoje znalosti aktualizovat nebo zvýšit. Takže my vlastně za, to celé, ty, ty vzdělávací a poradenské aktivity bychom rádi přizpůsobili jim, to znamená, to je první věc, že ta žena, když se z toho našeho projektu zúčastní, tak to bude vlastně postavené pro ní. Nebude to něco jako, že tak tady máte tady ten soubor kurzů a musíte prostě absolvovat to, to, to. My jsme rádi, aby ty ženy i nám řekly, co, co mají zájem a my ty kurzy, a to vzdělávání a to poradenství bychom rádi potom přizpůsobili. Takže to je jedna věc. Druhá věc je ta časová náročnost, jak už jsem říkal, rádi bychom, protože to jsou pracující ženy, aby to nemělo na ten jejich pracovní život nebo i ten rodinný život nějaký větší dopad. Takže ty aktivity budou vždy v odpoledních hodinách, řekněme po pracovní době. Jednou týdně, nebo jak často? Jednou týdně a, a ty poradenské aktivity potom na základě nějaké individuální domluvy v rámci těch našich center, o kterých asi budeme ještě mluvit. Říkala jsi, že byste rádi přizpůsobili ta témata, ale přece jenom už některá témata jsou daná. Nebo ještě se zeptám, ono se to nedá úplně globalizovat, ale přeci jen, co asi nejvíce v uvozovkách trápí ty ženy 50+, plus, v čem to jejich v úvozovkách vzdělání tak jako hapruje. Jsou slabší třeba v takových těch IT záležitostech nebo kde potřebují dovzdělat? Z mého pohledu a při přípravě projektu samozřejmě v rámci našeho vzdělávacího centra máme spoustu žen i v tomto věku, tak jsme se shodli na tom, že bychom rádi těm ženám Třeba, když něco vyberu, tak prevence, prevence stresu. Že? To, že ta žena má nějaké zaměstnání, můžou tam nastávat různé situace, je třeba v, i v tom zaměstnání nějaký stresový, je vystavena nějakých stresových situaci. Takže my bychom rádi v rámci vzdělávání a poradenství v tom projektu jim ukázali, jak na to, jak tomu stresu předcházet, jak se s ním vyrovnat. Dál psychohygiena. Každá žena asi prošla nějakým obdobím, kdy se potřebuje, já nevím, trošku sklidnit, nebo prostě o tu svoji o to svoji psychickou stránku trošku víc Takže i tady v tom směru my bychom rádi odborně jim dali nějaké informace, praktické znalosti i nácviky třeba nějakých technik a tak dále. Říkal jsi, že by jste rádi, aby se ty ženy cítily tam příjemně, takže nebude to tak, že budou mít z toho pocit, že jdou do té školy, že si tam sednou a budou se tam šrotit, budou si zapisovat. Bude to spíš takovou tou formou toho povídání si. Určitě, jak jsem říkal, rádi bychom právě spíš to nazývali jakýmisi vzdělávacími setkáními. Samozřejmě musí to mít nějakou formu, budeme se setkávat prezenčně, ale, jak jsme říkali, třeba jednou týdně na dvě hodiny. Ale my v našem centru se už delší dobu specializujeme i na elektronické formy vzdělávání, to znamená e-learning, blended learning. To znamená, že vlastně ty prezenční formy toho, toho studia, toho těch, vzděla, těch vzdělávacích aktivit budou i doplněny o ty elektronické formy, což znamená, že ta žena se k tomu může kdykoliv vrátit prostřednictvím internetu, ať už doma, na dovolený, na chalupě, kdekoliv. Si může odevřít naší stránku, kde budou přehledně všechny ty, ty vzdělávací moduly zpracovány do takzvaných e-booků které budou obsahovat rozšiřující materiály, multimediální prvky, odkazy na další a další detailnější třeba věci, které se v těch prezenčních setkáních nestihnou probrat. Týká se to žen 50 plus na Mostecku a na Chomutovsku, ty jsi zmiňoval ale čtyři centra, tak kde přesně se ty ženy mohou vzdělávat? Tak na Mostecku budeme mít centrum v Mostě a v Litvínově. Nevím, jestli mám už konkrétně říkat. Děkuji, klidně ty, můžeš i ta místa. Ta místa, takže v Mostě to bude centrum u nás v sídle naše, našeho vzdělávacího centra ulici Josefa Rysla. Nicméně jsme domluveni s paní ředitelkou Iljevovou na střední škole diplomacie a veřejné zprávy, kde bychom měli získat jakýsi azyl a ty vzdělávací aktivity nebo ty informační semináře především by probíhaly u nich. V Litvínově jsme se domluvili v centru bakalářských studií, což je nad plaveckým bazénem vedle školy Humanitas. Tam je krásná nová, nebo nová, je tam krásná budova, krásný prostory, takže tam bude Litvínov. V Chomutově eh, s, budeme mít educentrum, teď je to trošku dlouhý, na střední odborné škole energetické a stavební, obchodní akademii a střední zdravotnické škole Chomutov. Lidi si myslím budou znát ten zkrácený název ESOS. ESOS. Jo. Mm -hmm. Takže tam. A ve Vejprtech bude poslední centrum na Chomutovsku a tam bude eh, educentrum umístěno eh, v městské zprávě sociálních služeb Vejprty. Takže to jsou ta čtyři místa. Kdy se začne a na jak dlouho ten projekt je? Jak dlouho vlastně, k čemu se ty ženy upíší? Mm -hmm. To je důležitá věc. Ten projekt vlastně začal 1. ledna letošního roku. Poběží nám dva roky. V první fázi toho projektu je jakási informačně, mediální a náborová kampaň, jejíž součástí je vlastně i tenhle, ten náš rozhovor, kde bychom rádi tím, že nám řekli, o co nám jde, co jim přinášíme, jaké jsou výhody, co od nás můžou očekávat, co jim to přinese. A prakticky od září by jsme nastartovali, nebo rádi by jsme od září nastartovali už realizaci těch vzdělávacích a poradenských aktivit, tak jak jsme se o nich bavili ve všech těch čtyřech educentrech. Ten druhý rok toho projektu vlastně bude kopírovat ten první, Uh, opět bychom udělali jakousi náborovou kampaň pro další skupinu uh, žen 50 a více let a znovu bychom rádi zopakovali ty vzdělávací poradenské aktivity. Dobře, takže ty ženy tam začnou chodit v září ano. a na jak dlouho je ten projekt? Myslím právě, co se týče těch žen. No... Je... Je to jako jeden semestr nebo na jak dlouho, na kolik měsíců nebo týdnů nebo. Tak když se nad tím zamyslíme společně, tak vlastně když to vzdělávání bude jednou týdně, na dvě hodiny, aby jsme ty ženy nezatěžovali v tom pracovním týdnu, tak nám to vychází na několik měsíců. Nicméně, myslím si, že ta náročnost toho nebo to, že budou chodit vlastně jenom a pouze jednou týdně, tak by to mohlo vykompenzovat to, že ta délka toho vzdělávání bude tak, tak dlouhá. Jsme pořád ještě neřekli tu délku. Jsou to čtyři měsíce, pět měsíců, půl roku. Jak jsme řekli, ty ženy si mohou říct, jak to bude nastaveno. Je, my, pokud máme teď nastaveno, že to bude jednou týdně. A zjistíme, že naše zájemkyně a účastnice v, v projektu se shodnou na tom, že by to klidně mohlo být dvakrát nebo třikrát týdně. Tak to bude kratší. Hm. Ale při tom, že jednotýdenním opakování nám to vychází na 4 až 5 měsíců. Řeknu proč. Protože v rámci toho, to jsme ještě nezmínili, v rámci toho balíčku, který od nás dostanou, toho vzdělávání, tak máme několik témat. Máme téma tém IT, kde se setkají vlastně s novinkami ve světě IT, sociálních sítí. Umělé inteligence, třeba, ale mohou si zopakovat s našimi lektory i třeba klasický Excel, Excel opakování hmm. obsluhy Windows a takovéhle základní věci. Další, dalším tématem je právě to zdraví. Zdraví a, řekněme, well-being je, je, je takový moderní dneska pojem kde bychom se rádi zabývali právě tou, tou stránkou toho duševního zdraví, duševního zdraví té ženy. Dalším tématem je vlastně jakoby komunikace a řekněme měkké dovednosti, kde by se ženy eh, mohly dozvědět něco právě o sebevědomí, komunikaci v kolektivu, adaptace na změny, komunikace v kolektivu, co se týče třeba právě s mladším, s mladším hmm. kolegou, s mladší kolegyní a tak dále. A pak další poslední dvě témata jsou rize praktická a to znamená, jedno téma bude ještě pracovně-právní problematika. To znamená dnes aktuálně třeba se řeší, jak to bude s dohodářema, mm. dpp, dpč, mm. jaký jsou možnosti, jaký jsou práva a tak dále. A posledním tématem je finanční gramotnost kde bychom se právě rádi zaměřili na tu prevence, dluhovou, prevence dluhové pasti, jaké jsou možnosti právě odchodu do důchodu, co je výhodný, co, neví, co je nevýhodný, jaké jsou třeba možnosti ve spoření ještě na, na, ten, na ten důchod a tak dále. Takže tenhle ten balíček těch základních témat vlastně nám bude kopírovat ten měsíc. Myslím, že tady nepadla ještě jedna důležitá informace a to je, kolik to bude ty ženy stát? Nebude to stát nic. Uh -huh. Což nebude, je dost zásadní. Nebude to stát nic, jelikož vlastně projekt je podpořen Evropským sociálním fondem, tak veškeré aktivity pro účastníce toho projektu jsou zdarma. Ten výstup potom z toho projektu, Budou ty ženy na konci muset projít nějakou zkouškou, nebo budou nějaký test psát, že to všechno umí, nebo jaký je výstup? Tak určitě, jelikož samozřejmě logicky, když někdo něco studuje, tak by rád asi na konci měl, nebo měl předvíst, nebo chtěl předvíst, co se vlastně naučil, co si zapamatoval. Nebude to nic hrozného, bude to krátký nějaký test. Který vlastně bude pouze a jen z toho, co se v rámci toho vzdělávání ty ženy dozví, s čím se setkají. Nic navíc tam nebude, takže pokud. A obdrží třeba i nějaký certifikát o tom, ano, že. Takzvané potvrzení o absolvování. Takže když vlastně ten test úspěšně složí, což předpokládám, že, že nebude problém, tak na konci od nás dostanou jakési potvrzení o absolvování toho vzdělávacího kurzu. Tak a teď, kde se ženy mohou přihlašovat, protože teď jsme určitě spoustu žen zaujali, tak kde se mus, mohou přihlašovat? Kolika žen se to vůbec týká v těch jednotlivých, na těch jednotlivých místech? Musíme říct, že vlastně počet těch účastnic je omezen. Není to tak, že bychom mohli nafouknout tu skupinu. Do několika desítek. My předpokládáme, že v každém tom centru dáme dohromady alespoň deset těch účastnic. Takže v každém centru deset, deset žen, které by nám naštěvovaly ty naše aktivity. S tím, že, jak jsme řekli, teďka toho prvního půl roku nám běží ta informační náborová kampaň a my v rámci těch aktivit budeme v každém tom městě mít jakýsi informační seminář, kde ty ženy dostanou detailnější informace o tom, co je v tom projektu čeká. My si tady něco říkáme, takže to je základ toho, těch informací o projektu, ale v to, na tom informačním semináři už bychom měli vidět, Kdy to začne, jaká budou opravdu ta, ty tématické okruhy. Rádi bychom se tam právě od těch žen i dozvěděli, jakým směrem se dát, protože e, ty kurzy budeme připravovat během léta a dá se tam ještě leco upravit, změnit podle těch jejich požadavků a, a potřeb. E, ty informační semináře by měly probíhat během dubna, začátkem května. Průběhu května nejpozději. Takže na těch informačních seminářích bude nejlépe, když se, se zájemkyně dostaví, a mohou se dozvědět, případně už tam rovnou vyjádřit svůj zájem a přihlásit. Mluvíme o věkové kategorii 50, plus a ten vrchní, ta, ta vrchní věková hranice je tam daná? Není. Není, podmínkou jsou vlastně jenom pouze ty tři věci, co jsme říkali na začátku, znamená pracující žena 50 a více a minimálně středoškolské, středoškolské vzdělání. vzdělání. Teď ještě poslední otázka, takže jsme řekli, že teď jsme tedy ve fázi představování toho projektu, v Dubnu se pomalu budou moci začít ženy přihlašovat do toho projektu, přeci jenom kdyby se o tom ještě chtěl někdo něco přečíst víc a dozvědět se víc, tak kde může? Ano. Budeme teď v nejbližších dnech rozbíhat webovou stránku na doméně ženy50plus.cz, kde vlastně budou veškeré informace, které jsme si tady sdělili a řekli, tak tam budou v ucelený v formě velmi stručně podaný. Dále máme vlastně už vytištěné takovéhle krásné informační letáčky, kde jsou základní informace o kurzu, základní informace o těch vzdělávacích a poradenských tématech a na druhé straně jsou vlastně ještě další doplňující a detailnější informace, včetně kontaktů na to dané Educentrum, kde se mohou ty zájemkyně na naše pracovníky obrátit s dotazem, kdy, kde, jak se přihlásit, po případě se doptat ještě na nějaké informace, které budou potřebovat vědět. Já myslím, že jsme řekli vše, co potřebují. Ženy a dámy, 50 plus zaměstnané, středoškolsky vzdělané, minimálně středoškolsky vzdělané vědě. Takže Pavle, já ti moc děkuju za to, že na nás myslíš, díky za to, co děláš a přeju hodně štěstí. Děkuju. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Pavel Staněk.